Francii! Gira! En tus ojos puedo ver la fe de tu vida. Es algo que quiero ver. Mi destino. Klasický konec. Hele, hele. Y el destino de ti. Ty vole, dobře! Pojď vám na tu helmu. Ne! Pojď vám na tu helmu. Pojď, pojď, pojď! Dobře! Super! Já se na něj ani nevím. Ale trefíš. Dobře. Super. Probuj. Se confía.